Krásný den. Nedávno jste se vrátil do lavic 9. tříd. Stojí za vámi poměrně těžké rozhodnutí. Kam půjdete na střední školu? Dovolte, abych vás pozval k nám do Šluknova. Máme tady pro vás výbornou nabídku zajímavých oborů na rodinné škole, která má obrovskou tradici. Pojďte se mnou a uvidíte, co jsme si pro vás připravili. Pokud tě zajímá práce s lidmi, ať už dětmi, dospělými nebo těmi staršími, je pro tebe určen sociální obor. Myslím, že naše škola je pro tebe ta pravá. Připraví tě na práci, která tě opravdu v životě naplní. Zajímá-li tě právo, bezpečí, sport je pro tebe úplně ideální, obor bezpečnostně právní. Budeš u nás připraven pro to, aby si své zájmy uplatnil ve své profesi. Ještě nevybral a zajímá tě třeba příroda, zajímá tě les, zajímá tě myslivost, tak naše dveře jsou i tobě otevřeny. Obor lesnictví je právě pro tebe a pro vás, pro všechny. 11. prosince, to se dobře pamatuje, 11.12. jsou naše dveře pro tebe otevřeny. Pro tebe, pro tvé rodiče a pro tvoji budoucnost. Těším se na tebe, Ruda ze Šluknova. Vidíte, málem bych zapomněl pro ty z vás, co u nás chtějí studovat a jsou z dálky. Máme pro vás i domovy mládeže. A co vám mám říct? Robert se na vás těší.